Vítejte. Koupil jsem si nový foťák a mám z něj radost jako malý kluk. Ze Sony A7 III jsem přešel na Sony A7 IV a testuji ho a hraju si s ním už 14 dní. V dnešním videu vám řeknu, proč jsem vlastně přešel na nový foťák, kdy je podle mého názoru ta správná chvíle vyměnit starý za nový z toho obecného hlediska a řeknu vám také, co se mně na nové A7 IV nelíbí a co se mně na ní líbí. Dotknu se také toho přehřívání, o kterém se tak často mluví v souvislosti s tímto fotoaparátem a jaké jsou zatím moje zkušenosti. Mé jméno je Petr Jalový a společně s vámi tvořím tento YouTube kanál pro ty, kteří se chtějí bavit fotografováním. Kdy je tedy podle mého názoru ta správná chvíle přejít na nový foťák? Myslím, že je to ve chvíli, kdy ten starý vás začne v něčem limitovat. Kdy víte o něčem konkrétním, v čem vás ten nový může posunout dál. Když jsem si před 3 lety pořizoval Sony A7 III, tak jsem fotil na foťák Canon 5D 3. Byl to skvělý foťák, ale jeho největším handicapem pro mě osobně byla jeho váha. Rozhodně to nebyl foťák, který si jen tak přehodíte přes rameno, když jdete na vycházku se psem. A7 III tehdy vyšla a měla výborné recenze. Navíc to byl malinký, lehoučký foťák a tak jsem si říkal, že ho zkusím. V té době jsem zrovna bojoval s tím, jestli mám pokračovat ve focení nebo ne, protože ne úplně tak mě to uspokojovalo a bavilo. S příchodem A7 III jsem byl úplně nadšený, především jejím ostřením na oči a přesností ostření. Ty fotky byly najednou úplně jinak ostré než z toho bývalého Canonu. Najednou jsem každý den fotil a stále víc mě to bavilo. Díky tomuto foťáku vlastně se změnil můj fotografický život a díky tomuto foťáku taky teď natáčím videa o focení. A7 III je i po těch 3 letech pro mě stále skvělým foťákem. Proč jsem ho tedy vyměnil? Říkal jsem si, že pokud vyjde A7 IV, tak bych chtěl, aby měla 3 věci. Ta první z nich je, aby měla větší snímač. Při fotografování portrétu mě 24 megapixelů bohatě stačí a ničím mě nelimituje, ale když fotím třeba makro, tak tam bych potřeboval dělat menší výřezy a tady by se mi hodil větší snímač s větším rozlišením. Říkal jsem si, že pokud A7 IV bude mít rozlišení nad 30 megapixelů, takže bych si ho pořídil. On má 33 megapixelů, takže pro mě špička. Další věcí, kterou jsem chtěl, aby nový foťák měl o něco rychlejší ostření. Když fotím třeba psy v běhu, což mě baví, když fotím třeba s naším psem, s Árničkem, který má teď 8 měsíců, tak bych chtěl, aby přece jenom to ostření bylo svižnější a A7 III tady už mi neposkytovala to, co bych si představoval. Takže rychlejší ostření. A7 IV by měla mít ostření podobné A1, což by bylo úplně výborné, ale musíme teprve otestovat. Možná během tohoto videa vám také ukážu průběh toho testu. A třetí věcí, kterou jsem si říkal, aby ten nový foťák měl, tak jsem chtěl, aby měl trochu čistší fotky na vysoké ISO. Jak se to podařilo, ukážu vám zase během tohoto videa. Nový foťák jsem dostal od rodiny k Vánocům, ale samozřejmě potřeboval jsem ho otestovat dřív, než přijde Ježíšek, abych věděl, co od něj můžu čekat a co od něj nemůžu čekat. Začnu tím, co se mi na něm nelíbí. První věcí, která se mě na něm nelíbí, a je to naštěstí jenom dočasný problém, je to, že když vyjde nový foťák, tak Photoshop nedokáže přečíst jeho ravy. Bohužel provázanost těchto gigantů světových, jako je Sony a Adobe, je asi taková jako provázanost českých úřadů. Naštěstí je tu jedno provizorní řešení převést si ravy do TIFFu a ty potom zpracovávat a ukážu vám, jak se to dělá, pokud byste to nevěděli. Doufejme, že v době tohoto videa už bude problém vyřešen a ravy budou čitelné ve Photoshopu normálně. Další věcí, která se mně nelíbí, je vzájemné propojení v nastavení foto a video. Ve chvíli, kdy vy si nastavíte clonu, čas, ISO a tak dále ve fotografii, přepnete přepínačem do videa, tak se vám toto nastavení přenese i do videozáznamu. Není to zcela odděleno. Dá se to oddělit v menu,
Je tam nastavení pro určité položky, které se dají oddělit, ale není to pro všechny. Třeba oblast ostření, která je pro mě dost důležitá, při videu používám jinou než při fotografování, ta se vám přepíše. Tohle si myslím, že by mělo být ještě dotaženo během aktualizací. Nevím, možná pro někoho má to nějaký smysl mít stejné nastavení při focení jako při videu. Jestli víte o takovém smyslu, napište mi ho prosím dolů do komentářů. Mně to moc smysl nedává. Další věcí, která je spíše reklamním tahem, než že by měla nějaký praktický význam, je to, že čip je chráněn závěrkou, pokud odmontujete objektiv. Odděláte objektiv, vidíte závěrku a za ní je schovaný čip. Má ho to chránit proti prachu. Ale když si vezmete, že závěrka je daleko citlivější na prach nebo na poškození, na dotyk, než samotný čip, který je chráněn ještě sklem, tak potom to nedává zase žádný smysl. Poškodit čip je mnohem složitější, než poškodit závěrku. Dává to asi takový smysl, jak kdybyste chtěli rytíře v brnění chránit hedvábným šátkem. Naštěstí tuto funkci lze zapínat a vypínat. Další věcí, o které se hodně mluví v souvislosti se Sony A7 IV, je přehřívání tohoto foťáku. Jak když jsem si ho přinesl domů, zapnul a procházel jsem si všechny položky menu, měl jsem nastaveno, ovladač jsem měl nastaveno na focení a hrál jsem si s tím dobré 3-4 hodiny. Foťák se nepřehřál, všechno bylo v pořádku. Druhý den jsem si s tímto foťákem hrál v jedné přetopené místnosti, bylo tam tak 26 stupňů a nastaveno jsem měl na video, zkoušel jsem občas stočit, občas něco jsem dělal v nastavení a foťák mi tak po půl hodině nebo 3/4 hodině, to nevím přesně, zahlásil, že je přehřátý a vypnul se. Po chvíli jsem ho zapnul a fungoval v pohodě. První další video jsem točil na 4K 422 10 bitech. Bylo to v místnosti, kde bylo 16 stupňů Celsia a točil jsem víc jak hodinu a žádný problém nenastal. Pak jsem si přečetl na internetu něco o zkušenostech s přehříváním tohoto přístroje a tak jsem ho vzal do pokojové teploty, zase video 4K 422 10 bitů a zapnul jsem. Jelo to asi 18 minut, pak se mi tam objevil teploměr a po 20 minutách se fotoaparát vypnul. V menu najdete nastavení citlivosti teploty, při které se fotoaparát sám vypne. Standardně je nastaveno na standard. Nastavil jsem tedy na vysokou citlivost a znovu to vyzkoušel. Když jsem točil v pokojové teplotě 21-22 stupňů, tak jsem točil 4K zase video, asi tak hodinu, možná něco přes hodinu a pak jsem foťák sám vypnul, nepřehřál se. Vzal jsem ho tedy do místnosti, kde bylo zase těch 26-27 stupňů a nechal jsem tam běžet video, ani tam se nepřehřál. A co se týká fotografování, tak jsem ho vzal na focení do studia, kde jsem fotil asi 3 hodiny a ani tam se mě fotoaparát při fotografování nepřehřál. Otázkou tedy je, jestli ta standardní citlivost, při které se má fotoaparát vypnout, není nastavena příliš nízko z továrny. A nebo jestli je tam nějaký jiný problém, nevím, případně problém jen konkrétních kusů. Od té doby, co mám nastavenou vysokou citlivost, tak jsem žádný problém s přehřátím nezaznamenal. Další věcí, která mě tak trošku zklamala, jsou výsledky na vysoké ISO. Vím, že A7 IV má větší rozlišení, ale i tak jsem čekal, že se nám to trošku posune dál. Když porovnávám výsledky do 2000 ISO, tak tady je A7 IV znatelně lepší, i když to není nijak dramatické. Od ISA 2000 mi to přijde, že je to vyrovnané, anebo trojka je na tom trošku lépe.
Možná si tedy řeknete, proč jsem šel tedy do A7 čtverky, když se mně tam tolik věcí nelíbí, ale ono to tak úplně není. Ono třeba, když si vezmete ostření na oko, tak je o poznání rychlejší. Má ho při 4K videu, což je skvělé. Já se teď můžu dívat do hledáčku a vidím, jak mi na očích tancuje bod, který si neustále přeostřuje. To ostření je perfektní. U A7 trojky se mně někdy stávalo, že jsem se podíval na video, které jsem natočil a musel jsem ho přetáčet, protože bylo neostré. To se mi tady opravdu nestane, protože vidím přímo na displeji, jestli je zaostřeno. Mimochodem, ten výklopný displej pro takovéto natáčení je skvělý. Pro focení samotné mi více vyhovoval ten displej, který se jenom vyklápěl z A7 trojky, ale to je asi otázka jenom zvyku. Další skvělou věcí na A7 čtverce je sledování objektů, kdy jenom ťuknete na displej a opravdu foťák si sám sleduje objekt, nebo se můžete dívat do hledáčku, namáčknete přímo, zaostříte a dál už si sleduje jenom foťák objekt, který chcete fotit. Tohle je naprosto skvělé oproti třeba A7 trojce. Ostření je věc, která zajímá vždycky každého. Zajímalo mě, jestli poznám rozdíl oproti A7 trojce, jednak při portrétním focení a jednak při fotografování psů v pohybu. Pro portréty jsem toto otestoval při 3hodinovém focení ve studiu. Na A7 trojce jsem byl zvyklý mít nastavenou oblast ostření na nejmenší bod a současně využívat automatické ostření na oko. U A7 čtverky jsem si nastavil sledování a taktéž jsem využíval automatické ostření na oko. Vždycky jsem si v hledáčku jenom našel modelku, namáčknul a foťák už potom sledoval modelku a zároveň ostřil na oči. Po celou dobu bylo ostření A7 čtverky bezchybné. Měl jsem před objektivem často elektrické svíčky, protože jsme fotili vánoční focení a tak foťák měl možnost přeostřovat třeba na ty svíčky, ale nedělal to. Kamarád, který fotil na A7 trojku, tak tam občas s tímto problém měl. Myslel jsem si, že u portrétního focení žádný velký rozdíl nepoznám, ale A7 čtverka i v tomto případě byla poměrně znatelně rychlejší a přesnější. Další věcí, která mě zajímala, bylo, jak si ostření povede při jedné z nejnáročnějších disciplín, což je focení psů v pohybu. Testoval jsem ve psím výběhu s naším Arnym, což je bílý švýcarský ovčák, a jeho velkou láskou boxerkou Arwen. Abych nebyl limitován rychlostí ostření objektivu, vzal jsem si Sony 70-200 mm f2.8 2. Má to být super rychlý objektiv a myslím si, že právě s tímto objektivem bude i mnoho fotografů psů v budoucnu fotografovat. Slonu jsem nechal na nejnižší možné hodnotě 2,8, ISO jsem dal na 1000, aby mi čas vycházel tak kolem 1600 až 2000. Měl jsem zase nastaveno na sledování, vždycky jsem si jenom našel v hledáčku hlavu psa, namáčknul a foťák sám už potom sledoval psa a hledal jeho oči. Při rychlém pohybu a změnách směru asi nejvíc chyb vždycky udělá fotograf. Není snadné sledovat psy v pohybu. Bylo ale vidět, že ani foťák si nebyl úplně jistý a ne vždy ostření bylo přesně tam, kam bych si představoval. Při takovémto kočkování a rychlých pohybech, kdy psi skáčou vzájemně na sebe, bylo asi tak 30% fotek ostrých. Pokud se pes pohyboval v jednom směru a bylo vidět na oči, potom bylo ostrých většinou přes 50% fotek. Otázka ale zase zní, za co může foťák a za co může fotograf, pokud objektivem sleduje běžícího psa. Ještě třeba říct, že jsem měl nastaveno kontinuální snímání 10 snímků za sekundu. Další věcí, kterou jsem potom zkoušel, bylo zachytit pohyb psa, když běží přímo ke mně. A tady jsem měl přes 90% snímků ostrých. Ukážu vám teď 2 série těchto snímků. První bude, kdy ke mně běžel Arny, tedy ten bílý pes, a potom, kdy ke mně běžela Arwen, tedy ten tmavý pes. Snímky jsou neupravené, jenom převedené z RAWu do JPEGu. U Arnyho z těch fotek, které jsem nafotil v této sérii, byly všechny pěkně ostré na oči. U Arwen z této série jsou 2 fotky zaostřené trochu dozadu na krk, ostatní jsou pěkně na oči.
Oproti A7 trojce je tedy to ostření u A7 čtverky přece jenom znatelně posunuté dopředu, protože z A7 trojky bych takovéto ostré fotky asi těžko dostal. Maximálně z celého focení bych měl 1, možná 2. Na jaře bych chtěl zkusit podobný test udělat s motorkami a s auty. Ty se pohybují kontinuálně, pěkně v jednom směru a tam si myslím, že ty výsledky by mohly být ještě mnohem lepší. Další skvělou věcí, která tady je u A7 čtverky, je rozlišení 33 megapixelů. Je to přesně to, co potřebuji. Nepotřebuji 40 nebo 50 megapixelů, to nevyužiji, navíc ty soubory by byly zbytečně velké, stejně bych je zmenšoval. Ale těch 33 je tak akorát, abych dělal ty výřezy, když fotím makro. Takže to mi vyhovuje naprosto dokonale. Když jsem fotíval v tmavé místnosti, třeba s bleskem, kde byla tma, tak pro A7 trojku to byl pro ostření trošku problém. Než jsem zaostřil, než se to chytlo, vždycky to byl tak trochu problém. Měla sice funkci, že jsem si mohl v hledáčku zesvětlit celou scénu, ale to nefungovalo při kontinuálním ostření. U A7 čtverky je tohle automaticky. Když přijdete do tmavé místnosti, tak se vám v hledáčku celá scéna sesvětlí. Je to úžasné, protože to ostření je mnohem jednodušší a mnohem přesnější, co jsem zatím zkoušel. Takže téhle funkci dávám opravdu palec nahoru. Další příjemná věc, která zde je to sice drobnost, ale můžete si změnit barvu ostřícího bodu z té šedé na červenou. To jsem taky udělal a je to opravdu výrazně lepší. Co funguje také skvěle, je propojení s telefonem. Když třeba fotíte ze stativu, tak se vám to může hodit. U A7 trojky jsem to využíval celkem často, ale bohužel tam nešlo přes telefon ostřit. U A7 čtverky funguje dotykové ostření, jenom ťuknete a fotoaparát zaostří tam, kde jste na telefonu ťukli. Takže za mě tahle funkce je zase naprosto dokonalá. Přímo ve foťáku máte také nastavení pro kreativní styly. Já se považuji spíše za fotografa než filmaře a pro mě tohle je určitá výhoda, protože nemusím potom filmy dobarvovat. Další výbornou věcí u A7 čtverky je to, že se dá použít jako velmi kvalitní webová kamera. A za to palec nahoru. Jestli máte nějaké osobní zkušenosti s tímto fotoaparátem, podělte se prosím s námi dole v komentářích. A jestli pro vás toto video bylo nějakým způsobem užitečné, dejte like, můžete sdílet a velmi mě potěší komentář. Jste-li tu dnes poprvé, nezapomeňte se přihlásit k odběru. Zachovejte mi přízeň a já se těším, že se společně budeme bavit fotografováním a úpravou fotek.